Já vás zdravím, já jsem Maliňáček a vítejte u nového videa. Spousta z vás mi psalo, co je sakra s tím traktorem, jestli půjde zprovoznit, jestli půjde rozhejbat, jestli to vůbec ještě pojede. No, tak já to jdu zkusit rozhejbat. No a cože s ním teda je? Loni jsem na něm dělal mrazovky, protože prorezly, takže se dávaly nový a na podzim jsem s tím jel a ty mrazovky dvě, jedna tady vepředu a druhá úplně z druhé strany, tak vypadla. Takže bych to potřeboval dát dohromady. Nevím, jestli se to teda podaří. Sice to bude teda to, co chci dělat, bude teda asi možná prasárna trošku. Správně by se měly ty hlavy sundat, že jo, celý odstrojit, vyčistit a nadat, naklepnout je znova, nejlépe teda samozřejmě všechny, ale chtěl bych se aspoň zkusit, jestli to půjde, když už jsem je dělal loni, nový, tak bych chtěl zkusit udělat jenom tyhle ty dvě, aniž bych ty hlavy sundaval. Takže to zkusím a když to nepůjde, tak se budou muset sundat, no. Tak, zkusíme, uvidíme, půjdeme na to. No a než ten traktor dáme dohromady, tak bych chtěl ještě vyprostit tu plošinu. Takže to ještě budu muset vyřezat, rovnou to dřevo na štípu, nahážu si to do vozejku, do auto a až ho rozhejbeme, jakože doufám, že jo, teda, nevím, ale až teda nastartuje a bude fungovat, samozřejmě, že bude fungovat určitě, tak tu plošinu, co ji vyřežu motorovkou, tak ji teda zkusíme vyškubnout ven, aby jsme právě měli jak si přivízt seno, který nám samozřejmě došlo už, takže potřebuju to, musí to fungovat. Tak, nakoupil jsem nějaký ty mrazovky, nějaký ještě díly navíc, protože si to pojďme rozebrat. Takže už jsem to teda rozebral. Co teda jsem nakoupil? Nějaký čističe na brzdy, krásný odmašťovadlo, nový vejfuk, protože tam ten, co tady na tom je v prdeli. No teda to je kvalita, ty vole. Koleno, to je ono je oranžový. No, tak to budu muset ještě nějakou barvou na vejfuky, na motory znovu nabarvit. Takhle to jsou ty mrazovky. To velikostně asi jako 50 korun vypouklý to je. Tam se to dá do ty díry a jak je to vypouklý, tak se do toho zabouchá kladivem a jakoby se zarovná, udělá se z ní jakoby placka a ona se v té díře jako roztáhne a drží. Jenže já jsem je asi prostě, jak jsem to loni dělal, tak prostě asi jsem ty dvě prostě blbě rozklepnul a prostě vypadly. No, takže pojďme na ten traktor. Takže já si tu díru nejdřív pořádně očistím a seškrábnu, poškrábu a namáčkneme tam ty mrazovky. Doufám, že to teda půjde. Takže tady mám tu mrazovku, tam to mám očištěný, takže si to akorát ještě
Ono by se to správně teda nemělo, ale prostě já nevím, kolikrát už se ta mrazovka tam dělala, a takže to podmáznu silikonem motorovým, jako jsem udělal i všechny ty ostatní, co tam jsou, protože ono, jestli se už dělala milionkrát ty mrazovky, což určitě jo, prostě za ty léta, tak ty hlavy, prostě ty díry tam budou mít můžou je mít už roztahaný, jak je to tam furt se to roztahovalo, že jo, furt se tam dávali nový a nový, takže to podmáznu, aby to tam drželo prostě a nevypadlo to znova. Teď to tam teda dám znova a budu doufat, že to bude fungovat krásně. Tady mám namazáno a prdnem to tam. Tak, tady máme nějaký nářadí s sebou. Budeme se modlit, že to tam vyjde, tyjo, jak já se tam mám dostat, kurňa. Už si rozbiju držku. Pane bože. Tak, hezky na blatníček. Tak. Jo, já se tam nenapřáhnu pořádně. Do prdele. Uvidíme. Takže tohle to tam je a jdeme na tu druhou, no. Ta bude složitější. Když si vohnu šrobovák placatej a já ho urval. Ach jo, tak nic. Tak. Máme novou mrazovku. Já vím, že se to nemá takhle dělat. Chápu to. Ale prostě přijde mi zbytečný to dělat znova, když jsem to dělal loni a v podstatě jsem s tím skoro nic nenajel a oni nevypadali mrazem, vypadali prostě na podzim, no a když jsem to nastartoval, tak jsem prostě pak viděl, že tady furt něco teče a prostě asi to chytlo prostě nějaký tlak, jo, nevím, a prostě to vyteklo, no, takže takhle, no. Koukal jsem na ostatní, ty by měly být asi dobrý, ale uvidíme, jestli naliju tam pak vodu, uvidíme, jestli to nepůjde do motoru, protože tady ty traktory mají ještě mrazovku zevnitř, ze spod hlav, takže se uvidí, jestli nevypadaly i ty vevnitř, ale doufám, že ne. Tak, takže mrazovky jsou tam nabouchaný, teďka teda počkáme, nebo až uschne ten silikon a my si mezi tím budeme nařezat to dříví, odřezat tady tyhle ty konce, aby jsme mohli ten plaťák vyprostit a potom to ještě na štípu. Tak já to nadlábnu a můžeme jít na to. Dáme si štít, takže uděláme. A jdeme na to. Tak jo. Si namícháme benzín. Pytle. Do prčic, tady by to teče všude, kůrňa. Dáme trichtýrek. Natura benzín. Do prdele. Takže znova volej. Všechno nevyteklo, takže dobrý, aspoň že tak.
Bože, do prdele, já se z toho poseru. Protřepat, nemíchat. Takže nalijeme olej. To teda není tenhle ten, ale je to olej na řetězi, takže pohoda. Uklidíme a jdeme řezat. Tak na štípání mám tady tenhle ten kaláč, sice na takovýhle tyhle špalíčky, je to takový hodně velký, ale aspoň se člověk přitom tolik nenadře. Takže jdeme to naštípat. Ty vole. To je zrovna sukatý jak prase. Tak dřevo naštípaný, dalo to trošku zabrat teda, no, ale ona to teda je fakt jako malinká hromádka, takže teď to teda naložím do vozejku, ten teda musím uklidit, protože v tom mám ještě ten bordel, nějaký ty díly a ježiš, Kriste, pane bože. A tak to vyložím a nahážu do tohoto dřevo a zkusíme si už ten traktor, jestli teda, doufám, že to tam teda už zaschlo, ten silikon, a nalejeme tam vodu a nastartujeme a mohli bychom vytáhnout tu, vyškubnout tu plošinu. Takže, pozor, kocoure, pozor! Tak máme uklízeno. Je ještě motorovka. No tak teď se ne... No, dobrý. Pozor, kocourku. Pojedeš se mnou? Pojedeš. No, takže tady máš volant. Nastartujeme. Můžeš jet. Tohle si určitě přetočíme, protože nechcete slyšet jenom moje vzdychání. Takže vozejk je naložený a my jdeme zkusit ten traktor, už se těším, jestli to poběží. Tak je to v pytli. Teď jsem tam nalil vodu a mrazovky držej, ale problém je ten, že ze spod na těch hlavách, ze spod na těch hlav, dajno, prostě tam ze spod, tak tam jsou na každé hlavě jedna mrazovka a nejspíš vypadla nějaká i tam, protože jsem tam nalil vodu a všechno to šlo prostě do motorového voleje, takže je to v pytli. Tohle to se sice vydařilo, ale v podstatě úplně zbytečně, takže budu muset příště, asi příště to už dneska nestihnu, takže budu muset sundat úplně ty hlavy, úplně je vyndat z traktoru a předělat to celý znova a udělám to teda pořádně tak, jak se to má teda normálně dělat. A dneska teda z toho nic nebude. Bohužel, traktor teda dneska nepoběží, ale já chci ještě vyprostit tu plošinu, takže my si odvezeme to dřevo do dřevníku, přijedu sem s tím zpátky s autem, odpřáhnu vozejk, zajedu si takhle sem, zapřáhnu
tu voj. Tady je vidět ta voj. Takže to, nebo oko, takže to zapřáhnu, vyškubnu to a s tou plošinou bychom měli vyjet takhle hezky a aspoň uvidím teda, jestli je fakt skřivená nebo ne, nebo se mi to jenom zdá, vůbec netuším, ale potřebuju to nutně prostě dneska vědět, protože prostě s tím traktorem to mě naštvalo, takže aspoň jednu věc potřebuju mít dobře, takže doufám, že aspoň tu plošinu vytáhneme. Takže jedeme to odvízt domů, otevřeme bránu, doufám, že nám nezdrhnou ovce. No samozřejmě, do prčíc. Kurňa, běžte odsáď. Holky, běžte. Ale jo, běž. Prosím. Utíkej. Pojďte se mnou. Pojďte. No bé. Tak už jdou. Tak a teď je rychle musím frknout a zavřít za sebou. Do pytle, cihla. Tak. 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 A teď se tady musím otočit. Bych tady doufám něco nesejmul. Nacouveme hezky do dřevníku. No a je to teď už krásně. Tak já to teďka ještě teda v rychlosti nahážu do dřevníku a půjdeme na tu plošinu. Takže už to mám teda schozený, tak jsem to tam rovnou odpojil a jdeme teďka pro tu plošinu. Já tam k tomu nacouvu a zkusíme to vyškubnout ven. A já vezmu řetěz z traktoru a já jsem zvědavý, jestli to vyškubnem. Táhneme řetízek. Tak, ani prd, jak jste viděli, ale já to prostě musím vyškubnout, takže já to ještě naříznu a uvidím a prostě to musí jít ven, musí prostě. Tak jsme to vyškubli. Pojďte se na to podívat. No a s touhle bombou bych se teda chtěl rozloučit, bylo to teda fakt náročný, tohle dneska teda. A teda aspoň, že tohle jsme dostali ven, jsem za to hrozně moc rád. A ten traktor mě teda štve pěkně, musíme ho potom dodělat, nakoupím díly a hnedka ho doděláme, hned jak to půjde. No a já bych vám chtěl poděkovat, že jste se koukali na tohleto video, dejte like, odběr, sdílejte to všude možně a já se na vás těším u dalšího videa. Čau.